Čau lidi, tady Ulby a vidíte v šestém díle Zajímavosti a fakta. Tentokrát se teda podíváme na film Iron Man. Typu, že jste se sem asi pravděpodobně dostali z odkazu na moji recenzi Iron Man 1, jelikož teda budu dělat recenzi na všechny samostatné MCU filmy, než teda do kin vstoupí Avengers Infinity War. Zároveň s nima teda budu dělat i tady ty zajímavosti a fakta. Jestli jste neviděli ještě moji recenzi na Iron Man 1, nechám vám dole v popisku odkaz na video. Takže, jdeme na to! Jdeme na to. Jarvisi, zase to nefunguje! Ironmana, stejně jako většinu ostatních marvelovských hrdinů, vytvořil Stan Lee a poprvé se objevil v komiksu v roce 1963. Postava Tonyho Starka je založena na věci jménem Howard Hughes. Ten byl taky označovaný za excentrického milionáře, vynálezce, sběratele a filantropa. Jeho křestní jméno připadlo v komiksu otci Tonyho Starka, Howardovi. Herec Paul Bettany, který dabuje Tonyho umělou inteligenci Jarvise, film Iron Man neviděl. Udělal to až zpětně jako přípravu, když byl obsazen jako Vision v Avengers Age of Ultron. Film, ve kterém sám hraje, který viděl až po 7 letech. Jarvis je zkrátka pro Just a Rather Very Intelligent System. Navíc v komiksech je Jarvis obyčejný komorník Avengers. No, na druhou stranu, kolik komorníků pracuje pro superhrdiny, že jo? Alfred. Původní oblek Ironmana měl ocelově šedou barvu, stejně jako jeho Mark 1 ve filmu. V komiksovém sešitě Tales of Suspense 40 byl změněný na zlatý a konečně v 48. čísle na zlato-červený. Ironmanův původce v komiksech několikrát změnil. Nejdříve byl ve válce ve Vietnamu, později byl vtažen do války v zálivu a pro aktuální dobu si to nevytvořil své brnění v Afghánistánu, jak jste mohli vidět poprvé v komiksu Iron Man Extremis. Z tohoto komiksu hodně čerpá právě tento film. Když Tony Stark volá Rhodymu, tak je vidět, že Rhodes ho má v kontaktech uloženého pod přezdívkou Superstar. Pro společnost Marvel byl Iron Man rizikový projekt. Studio stálo na pokraji krachu. Pokud by film neuspěl, společnost by pravděpodobně zanikla. Ve scéně, kdy Pepper pomáhá Tonymu vyměnit jeho obloukový reaktor, byla použita prostetická hruď, kterou měl na sobě Robert Downey Jr. připevněnou. Celá oblast byla nasvícena, aby se zamaskovaly přechody mezi Downeyho tělem a falešnou hrudí. O roli Ironmana se zajímal Nicolas Cage a Tom Cruise, který chtěl film i produkovat. Režisér prvního a druhého Ironmana John Favreau v MCU filmech hraje postavu Happyho Hogana, ochranku Tonyho Starka. Objevil se tak ve všech solových Ironman filmech a ve filmu Spider-Man Homecoming. Ironmanovo brnění je složené z přibližně 450 kusů. V době natáčení nebyl scénář zcela dokončen. Příběh a akce byly kompletní, ale dialogy se doplňovaly přímo při natáčení. Počet mrtvých ve filmu je 57. Jeskyně, ve které je uvězněn Tony Stark, byly kulisy v délce 180 metrů vybavené klimatizací. Úvodní znělku ze seriálu Iron Man z roku 1966 má nastavenou Rhodey jako hlavní vyzánící tón pro Tonyho Starka. Jako prvnímu se Iron Manovi v roce 2008 podařilo nejrychle vydělat $300 milionů za první promítací víkend. Paul Bettany namluvil své dialogy pro Jarvise za 2 hodiny. Prohlásil, že vlastně nevěděl, na jakém filmu se podílel. Chtěl jenom spolupracovat s Johnem Favreem, se kterým se setkal při natáčení Wimbledonu. Film s Iron Manem byl ve vývojové fázi neskutečných 17 let. Produkci zahájilo Universal Pictures, které později práva prodalo 20th Century Fox, kteří je přesunuli na New Line Cinema. Marvel se nakonec rozhodl produkovat na vlastní pěst a jak je dnes vidět, vyplatilo se. Šance k vytvoření soundtracku byla nabídnuta Harry Gregsonu Williamsovi, který odmítl, protože pracoval na filmu Chronicles of Narnia – Prince Caspian. Sakra, víte vůbec někdo, kdo je Harry Gregson Williams? To je týpek, co pracoval na soundtracku například ke hrám Metal Gear Solid 2, Metal Gear Solid 3 Snake Eater a Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots. Ke scénáři přispěli i takový tvůrci komiksu jako Mark Miller, Brian Michael Bendis nebo Joe Quesada. Režisér John Favreau dostal při výběru hlavního hrdiny volnou ruku. Vybral si Roberta Downeyho Jr., protože stejně jako filmový Tony Stark trochu zkažený. To se Marvelu ale moc nezamlouvalo kvůli jeho negativní minulosti. John Favreau se ale vydupal svoje a dnes si neumíme Tonyho Starka představit jako nikoho jiného. Logo Stark Industries se podobá logu firmy Lockheed Martin. Jo, určitá podoba tam je. Režisér John Favreau měl původně režírovat film Kapitán Amerika, ale více v komediálním duchu. Marvel mu proto nabídl režírovat Ironmana. Robert Downey Jr. se pečlivě připravoval na svoji roli a podílel se i na konečné podobě scénáře. Jeff Bridges se na svoji roli připravoval tak, že přečetl několik Iron Man komiksů, nechal si na ruzvousit a ohlit hlavu. To je odhodlání.
Rachel McAdams byla první volbou pro roli Tonyho sekretářky Pepper. Nakonec ale roli získala Gwyneth Paltrow. Jedním z důvodů byl fakt, že jí to trvalo do studia autem jenom 15 minut. No a jak už dnes víme, Rachel McAdams se nakonec stejně v marvelovském filmu objevila, a to ve filmu Doctor Strange. Takže zase tak o tolik nepřišla. John Favreau natočil film v Los Angeles, protože cítil, že příliš mnoho filmů se superhrdiny se točí na východním pobřeží. A obzvlášť teda v New Yorku. Ve scéně, kdy Pepper objeví, jak si Tony Stoneova poškozené brnění, můžete jasně z části vidět štít Kapitána Ameriky postavený na pracovním stole. Iron Manovo brnění navrhl specialista na zvláštní efekty Stan Winston. Byl to jeho poslední projekt, než zemřel. Vymyslel například i vzhled Predátora, Vetřelčí královny, Terminátora nebo dinosaurů z Jurského parku. Všichni víme, že nás na konci filmu čeká potitulkovaná scéna, která láká na příchod Avengers. Brian Michael Bendis napsal pro Nicka Furyho 3 stránky dialogů, ze kterých si štáb vybral nejlepší větu. Aby se vše udrželo v tajnosti, byla scéna natočena jen s nezbytnou posádkou a vymazána ze všech upoutávek, aby se objevila až ve finální podobě filmu. Snímek měl nejdříve režírovat Quentin Tarantino a poté Josh Whedon, který se nakonec ujal obou filmů Avengers. Souboj Ironmana a Ironmongera je převzatý z komiksu Iron Man číslo 200, vydaného v listopadu 1986. V komiksu spáchá obydáje stejně v obleku Ironmongera sebevraždu. A zajímavostí jde nakonec? V rané fázi scénáře jsme se měli dozvědět, že Tony Stark navrhl chapadla doktora Octaviusa ze Spider-Mana 2. To by byl kurva crossover! Takže to by bylo teda pro dnešek všechno k zajímavostem faktu. Samozřejmě jsem tam nemohl zvládnout úplně všechny, ale jestli byste u nějakých, který já jsem možná přehlídl nebo nezmínil, můžete mi klidně napsat do komentářů. Lede mě to teda dneska bude všechno, tak se zatím mějte. Suuuuč. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.